Jo, říkal jsem si samozřejmě, tady ty poslední zápasy, těch šancí bylo hodně a sám jsem pozoroval prostě, že to zakončení letos mi prostě nejde, že ho nemám takový tak dobrý, jak prostě ty sezóny předtím a vidíte, dneska to vyšlo, takže těžko říct, čím to bylo, jakože určitě dobrý zápas, takový jsem potřeboval a teď se z toho potřebuji odrazit. Byla nějaká reprepauza, tak samozřejmě tam trénujeme, každý samozřejmě dělá něco navíc, takže speciálně ne, možná přítelkyně nová, těžko říct. Myslím si, že dneska to bylo hlavně o tom, že jsem dal první gól a začal jsem si, bylo samozřejmě přijít do sebevědomí a to se potom ukázalo v těch dalších minutách, kdy ty kličky, co jsem udělal, bych si třeba, já nevím, dva zápasy dozadu nedovolil. Takové přihráky jsem dostával i předtím, ale prostě jsem dokázal zužitkovat. Vždycky se nějak přeskočilo, prostě to zakončení fakt bylo slabý a dneska ten první gól toho Rastyho vlastně, to byla prázdná brána, takže to už jsem to ani hůře jakože nějak udělat nemohl. Ale ty góly, co jsem pak dostal, ty nahrávky do toho Beliku, samozřejmě dneska na tom mají zásluhu spoluhráči, protože hřiště jsem neprodal ani jedno.